Dobrý den, představíme si projekt Dětská škola. Nacházíte se na domovském webu tohoto projektu. Tento web se nachází na adrese detskaskola.tode.cz. Je to e-learningový web pro základní školy, tvořený digitálními učebními materiály žáků. E-learning je v podstatě výuka, příprava na vyučování nebo vzdělávání všeobecně pomocí ICT technologií neboli informačních a komunikačních technologií, příklad internet, počítače, prezentace, různé výukové programy i na webu, především tedy na webu. Digitální učební materiály žáků, v našem případě to budou především prezentace, které budou zde umístěny a žáci si budou moci do různých předmětů, jak vidíte podle banerů, které tady proklikávají, ať už je to tady fyzika, předtím teď přírodopis, dějepis a časem další předměty. Žáci si budou moci najít prezentaci, připravit se na test, připravit se na výuku, například druhou světovou válku, se dají hledat druhá světová válka, nebo zadají savci, po případě nějaké státní symboly, státní svátky, prezidenti, do různých předmětů, do různých tématů a vlastně budou se moc takto připravovat. Podíváme se na dokumentaci projektu. V tuto chvíli tam nejsou prezentace, protože projekt je teprve ve své počáteční fázi, v podstatě v takovém nultém ročníku, ale přesto se podíváme na některé parametry tohoto projektu. Projekt se dělí na dvě části. První část je zaměřena na výuku informatiky a druhá část je ten samotný portál. Co se týče první části, tak pomocí na výuky informatiky a rozvíjení výstupů, které jsou zadané rámcovým vzdělávacím programem pro základní vzdělávání, tak v podstatě vytváříme tento portál, tu druhou část. Podíváme se na to trošku podrobněji a tím, že se podíváme na rozvíjené výstupy a na rozvíjené kompetence. Rámcový vzdělávací program, plán pro základní vzdělávání, tak dává ve dvou oblastech pět základních výstupů, které se mají rozvíjet. No, například ověřuje věrohodnost informačních zdrojů, posuzuje jejich závažnost a vzájemnou návaznost. Jo, když se podíváte na ty další textové grafické editory, estetická, typografická pravidla, duševní vlastnictví. To jsou ty tučné. Všech těch pět je zadáno pro druhý stupeň pro výuku informatiky. Tady tím normálním textem jsou potom popsány v podstatě činnosti, které budeme dělat my a kterým budeme tento výstup naplňovat, rozvíjet. Příklad vyhledávání informačních zdrojů k danému výukovému tématu. Jo? Konkrétně tady to budou včely, tak budeme hledat v tom ukázkovém, budeme hledat informace k tématu včely. Využití a posouzení vhodnosti těch nalezených zdrojů informací. Vyhledání informací, jejich kategorizace a systematizace, čili aby to mělo hlavu a patu. A tak dál. Práce s textovým editorem, prezentačním programem, grafickým. No, vidíme také, že budeme dodržovat nějaké estetické zpracování, nějaká pravidla typografická. Budeme se orientovat v problematice autorských práv, licence Creative Commons a tak dál. Kdo bude chtít, může se na to kouknout. Kompetence se především budou rozvíjet k učení, kompetence k učení, no,
ale i ty další kompetence komunikativní, kompetence pracovní, například vytrvalost, plnění termínu, občanská, to jsou ty autorské práva a další kompetence, ano, které jsou tak nějak potřeba rozvíjet v té informatice. Čili dá se říct, že tímto programem, tímto projektem Dětská škola rozvíjíme podstatnou část výstupů, které jsou dané RVP Z2 pro obor informatika a komunikační technologie. A navíc vytváříme něco užitečného, co lze využít celkově pro vzdělávání. Podíváme se na koncepty žáků, kterýma se to začíná naplňovat, čili vidím, že příklad zde se žáci ve Wordu naučili různé věci, odrážky, ano, základy stylů, vkládání obrázků, rozvíjeli v podstatě výstup zpracování informací v textovém editoru, zároveň vyhledávali informace a zařazovali si ty, které považovali za důležité a vhodné a kategorizovali ty informace. Zároveň se snažili nějakým způsobem esteticky to zpracovat a například podvojtečce zachovat mezeru, což je jedno z typografických pravidel. Víceúrovňový seznam, vlastní odrážky, formát obrázku a tak dále. Tato žákyně bude tedy vytvářet prezentaci do výchovy k občanství, téma státní svátky, bude tím rozvíjet zadaný výstup, rozlišuje projevy vlastenectví od projevu nacionalismu. Nic jiného tam moc nešlo napasovat tady na toto téma. A zde má osnovu, jak bude práci a prezentaci vytvářet. Když se podíváme, vidíme, tady například budou památky Prahy, státní symboly, taky do občanky, dětské domovy, včely, dravci do přírodopisu, druhá světová válka, dějepis, plazy, přírodopis, Středoafrická republika, dějiny písí, různá témata, různí žáci, různá kvalita zpracování a doufám, že se máme na co těšit, až se začnou vytvářet i ty prezentace a poté umisťovat na web.